Firma Hot Hot dodává svým zákazníkům 140 typů radiátorů. Jsou to klasické koupelnové radiátory, designové radiátory, skleněné radiátory, radiátory se zrcadlem. Co se týká výroby na míru, tak ta je u nás 30%, 70% jsou standardní radiátory. V základu nabízíme 37 barev, dva druhy chromu a nerez, ale dokážeme žebřík nalakovat jakoukoliv RAL barvou. Co se týká RAL barev, tak těch je v základním vzorníku 216, takže všechny umíme dostat na ten koupelnový žebřík. Zajímavým trendem je fialová barva. Fialová signální, nejčastěji tyto barvy jdou do Rakouska a do Anglie. Zákazníci v České republice jsou velice specifičtí. Co se týká České republiky, zákazníkovi se líbí design, líbí se mu barvy, chtěl by sladit koupelnový radiátor barevně, ale nakonec se rozhodne pro bílý lak nebo bílou texturu. Kdežto třeba například zákazník ze Slovenska, ten si přijede pro bílý žebřík a odjíždí s barevným. Na našich stránkách nebo showroomu si zákazník vybere radiátor. My zjistíme, jaké rozměry radiátoru potřebujeme, zda se vejde do standardních rozměrů nebo vyrobíme radiátor na míru. Poté s architektem, designérem řešíme barvy, materiály, struktury a vyrábíme radiátor na míru. Díky úzké spolupráci s jedním z největších výrobců v České republice si můžeme dovolit vyrábět radiátory na míru našim zákazníkům. To znamená, nabízíme radiátory téměř po 1 cm výšky i šířky. Co se ohřevu týče, nabízíme klasický vodní ohřev, elektrický ohřev a kombinovaný ohřev.